Zdravím vás, přátelé. Právě jsem zastavila na D1 na cestě z Brna do Prahy, kde jsem byla na jednání ústavního soudu, které určitě všichni sledujete. Vzpomínáte si, jak do loňského rozpočtu nedal Zbyněk Stanjura peníze na mimořádnou valorizaci penzí? Přestože věděl, že je brutální inflace a pak se s Marianem Jurečkou tvářili, že je tam dodají, do okamžiku, než skončila prezidentská volba. Pak surově a retroaktivně připravili důchodce o více než polovinu jejich nároku. Řekli jsme, to tak nenecháme a tuto hanebnost jsme napadli ústavního soudu. A ten dnes řekl, že je to tak v pořádku. Rozhodnutí ústavního soudu respektuji, ale jako právník s ním bytostně nesouhlasím. A jsem ráda, že se našli tři soudci, kteří to vidí podobně a vydali k tomu disentní stanovisko. Naplňuje mě to nadějí, že ten boj měl smysl. Proti nálezu ústavního soudu už odvolání není, ale svůj názor pořád ještě můžeme vyjádřit u voleb. Ostatně na tuto arrogantní pětikoalici nic jiného neplatí. Tak prosím, ať už nepropadne ani jeden hlas. Děkuji vám.